Ahoj okruháři, jsou právě 3 hodiny ráno. A my jsme v Brně na Kolískově v Motokeny Design. A jsme tu proto, abychom vám v následující videu ukázali, jak probíhá lakování motocyklu. Ahoj. Čau. Roman, čau. Kenny, Zarec. Čau, Honza. Čau, Kenny. Prosím tě, Kenny, my jsme ti tu dovezli tady tenhle závodní speciál. A máme na něj nový kapoty od firmy Bikes Plus a chtěli bychom je nalakovat. Co ty na to říkáš? Jasně, jako první věc sundáme ty starý škaredý kapotáže, namontujeme nový a spasujeme. Kompletní laminátové kapoty nám dodala firma Bikes Plus, která se stala pro letošní rok sponzorem našeho závodního týmu Okruháři.cz. Dostali jsme se do části, kdy budeme vybírat barvy pro motorku. Horní část necháme červenou, prostřední část celá, včetně kapotáže, bude bílá, spodní část lízátka a podsedlové části bude černá. Teď nás čeká zase motorku celou rozebrat a dáme se do kitování, tmelení a stříkneme si plnič. Teď budeme srážet z hrany na té kapotáži, které jsou tam vlastně, jak se to vyrábělo z laminátu, tak to vlastně hrubým šmirglem pro nebrňáky i smírkovým papírem to trošku srazíme. Tak, máme všechno obroušený, připravený na plnič, nádrž se ještě lehce dokytovala, odstranily se nálepky, odmastila se, laminátové kousky, tady se zabrousily přechody, odčepy z výroby a ostatní díly tam byly relativně v pořádku, ty se vlastně jenom přebrousily, zdrsnily a odmastily pro plnič. Takže se přesuneme tam do lakovacího boxu. Ještě než se dáme úplně do čekání plniče, na laminátové kapoty musíme dát speciální základ na plast. V našem případě na laminát, jinak barva může popraskat, sloupnout se, prostě průser. Takže v malé vrstvě naprášíme na součátku. Je to taková čirá vodička, ona není vidět, ale o to víc funguje. Na plastech máme základ, teď se dávám do stříkání plniče. Plnič je vlastně taková hustá barva, která se dá skvěle brousit a vlastně zatáhne, vyplní, proto se tomu říká plnič, vyplní veškerý drobný šrámy nebo stopy po broušení. Nyní se nacházíme ve společnosti Autolaky Hrubý, kde nám pan majitel Karel Hrubý namíchá ochotně barvy pro naši motorku. Čau Karle. Čau, Kenny. Ahoj Tome, ahoj Bobe. Prosím tě, budeme potřebovat na naši motorku namíchat červenou metalízu, bílou perleť a obyčejnou černou lesklou barvu. Hodíš po mně nějaký vzorníky, prosím tě? No, to bych tě nedoporučoval házet, ale můžu ti tady něco předvést. Zrovna tady mají ze Suzuki přímo barvy. Se podívej, vyber si. Tak, já se na to posvítím, vyberem nějakou zajímavou červenou. Mně by se nejvíc líbila tahle. Dobře. Je to 3vrstvá barva ze Suzuki, podklad je růžovej a na ní pak přijde probarvený bezbarvý lak s trochou perletě a s červenou korálovou, aby to chytlo takový krásný červený odstín. Takže Kenny, tady to je, ať se dílo podaří a ať to vydrží aspoň 2 zatáčky. Jasně, děkujeme ti moc za barvy, měj se Karle, hezký víkend, čau. Čau, mějte se. Kenny, takže barvy máme nakoupené a co se teďka bude dít dál? Teď si motorku vybrousíme pod vodou šmirglem, abychom měli optimální základ pro nanesení barvy. So we crawl
Přátelé, tak teď se dostáváme do toho velkého finále a jdeme stříklat první podkladovou červenou barvu. Čeká nás to ještě dneska 4krát. Tak mi držte palce. Doma to neskoušejte. Vymyju pistol a jdu stříkat bez barvy lak. Držte mě palce, protože už asi z toho zdechnu. Tak, my poděkujeme Kennymu za výborně odvedenou práci, ten lak vypadá fakt úžasně. Ale prosím tě, ještě takovou menší otázku bych na tebe měl. Teďka s tím novým pěkným lakem, kolik koní nahoru mi to přihodí, co? Tak 5 až 10. A s nálepkama? To ti nechytí ani finančák.